City je velmi populární a všem jistě dobře známá série. Jako simulátor budování města a společnosti doslova vytvořila nový herní žánr. Ohlížet se ale v čase zpátky dneska nebudeme. Nový dodatek Města budoucnosti nás spíše nutí hledět časem tím druhým směrem. V budoucnosti očekáváme velké změny. Některé převratné, jiné nevratné. Změn se dočkáme i v Sin City. Stejně jako naše planeta postupně mění svůj povrch, hra vám také nabídne nová geologická podloží. Jednou z mnoha stížností hráčů byl nedostatek prostoru ve svém regionu. Města budoucnosti ovšem tento problém víceméně vyřeší. Není nutné příliš expandovat do šířky, máme tady nové megavěže. Multifunkční obří věže mohou mít až 8 pater a záleží jen na vás, jak si je poskládáte. Můžete prokládat obytné části s nákupními centry a ty zase s kancelářemi. Taky je fajn, že můžete sem tam hodit nějaký ten park. I tyto budovy musí být nutně zásobovány vodou, elektřinou a je potřeba je pokrýt hasiči, policií, nemocnicí a také údržbáři. Teď si možná říkáte, že je to nepraktické, ale konečně ve svém městě budete mít na tyto budovy prostor. Mezi vysokými budovami nyní můžete propojovat nový druh dopravního prostředku – maglevy. Jsou to vysokorychlostní vlaky, fungující na bázi odpuzujících se pólů magnetů. Jen kdyby to někoho zajímalo. Stejně jako ve skutečnosti se jedná o nákladnou investici, takže dobře zvažte, zda na to máte. Nejenže si musíte koupit speciální koleje, ale je nutné také vytvořit stanice. Samozřejmě nestačí v celém městě postavit jen jednu vysokou budovu. Na vysokých budovách totiž staví celý dodatek. Ekonomika musí fungovat všude. Pohon nových budov je stavěn na dvou nových veličinách. Omega a ControlNet. Můžete se rozhodnout, zda vytvoříte utopickou společnost, která sází na čistou technologii, nebo korporátní metropoli, která těží z našeho konzumního způsobu života, nebo se dokonce pokusit o rovnováhu obou těchto složek. Mnohé jistě potěší i nový druh filtrační stanice vody, která ji z části přeměňuje na pitnou. Dodatek je velmi povedený a rozhodně stojí za vaši pozornost. Bohužel se ale nemohu vzdát názoru, že přináší obsah a opravy, které už dávno měly být součástí základní hry nebo aktualizace. Možnost hraní rozšiřuje, prodlužuje, přináší mnoho dobrých změn. Hodnotíme ho 85%.